Soudružko, zařadili jsme tě do programu, který pomáhá svěřencům rozvíjet tréninkové možnosti za pomoci výsledku moderní medicíny. Je to pro tebe opravdu velká šance. Blahopřeju. Kto siaha po hviezdach, ten musí skrotiť strach. Je krásne zvíťazí, len nikdy nestratí. Není u toho ani žádnej ten papírek. Prý to přikrmuje svaly. Prý je to něco jako silnější Bčko. Dělej si hrozný tajnosti. Kdyby to měla ublížit, tak já fakt nechci, abyste jí to dávali. Neboj se, je to pod lékařskou kontrolou. Jednu někci ráno a jednu večer. Jdej! Veš ty kolena! Co to má znamenat? Vrát se na dráhu. Nemůžu. Má dost divný hodnoty. A nemůže to být tu strombu. Ona bere strombu. Trochu jsem se informoval na vaši dceru. Docela slušně odmaturovala, ale na vysokou školu ji nevzali. Podívejte se na to rozumně a podepište s námi tu spolupráci. My bychom byli rádi. Já tě miluju. Mám pocit, že Andula se mnou vůbec nechce spolupracovat. Přestala brát tu strombu. A do prdele, proč to přestala brát? Andula na to má, ale jenom s tím. Uvědom si to. Skvělý. Fakt skvělý. Všechno nám to krásně zabírá. Ak nechceš priveľa, tak dôjdeš do cieľa. Oh, živo.